Thank you very much. Thank you. Děkuji, dobré dopoledne. Ano, jmenuji se Nick Archer, jsem novým britským velvyslancem zde v Praze. Jak vidíte, je zde napsáno designovaný a zní to trošičku jako premiér v demisi. Je tam trošičku ten aspekt dočasnosti, ale jsem skutečně nadšen, že jsem tady. Děkuji, že jste mě pozvali, abych zde krátce vystoupil. Také jsem velice rád, že jsem zde v kampu a určitě se sem vrátím. Takže jenom pár slov, protože tady máme téma velice odborné a já jsem skutečný laik a já jsem ten, kdo brání, abyste se dostali rovnou do toho odborného tématu. A já jsem se domníval, že se tu potkám s ministrem dopravy a chtěl jsem zde zmínit jednu knihu, která se jmenuje O čem sním. Četli jste tu knihu? Ta zvláštní věc, fascinuje mě to, protože jako velvyslanec, když stojíte mimo svoji zemi, tak vlastně neustále se dozvídáte o věcech, které děláte dobře, aniž byste si to uvědomovali. Například jako britský občan, když sedím v Londýně, tak si stěžuji se svými přáteli na systém zdravotnictví, na školství a potom, když přijedu do zahraničí, tak zjistím, že oba dva systémy, obě dvě ty služby jsou skutečně oceňovány lidmi, kteří žijí mimo Velkou Británii. A co je zajímavé pro na knize pana Babiše, je, že tady jsou příklady zemí a oblastí, ve kterých si některé země skutečně stojí velice dobře a Velká Británie je tam zmíněna několikrát, ne mnohokrát, ale několikrát. A jsou tam také zmíněny konkrétní osoby britské, ale určitě někdo, kdo je skvělým příkladem, je profesor McNaughton. A já teď, když jsem tady mimo svoji domovinu, tak jsem rád, že se s ním tady seznamuji a omlouvám se Johnu Kirbymu, možná, že v příštím vydání té knihy bude také zmíněn. Pokud jste Angličan a sedíte v Londýně, tak většinou tisk hodně mluví o kontroverzních otázkách u vysokorychlostní železnice. Média vlastně zadávají otázky, jestli ta cesta je zvolena správně, jestli to nebude příliš drahé, zda skutečně je to správné načasování. A když jsem se připravoval na tuto konferenci a dnes ráno jsem se bavil s odborníky, tak vlastně jsem získal trošičku jinou perspektivu. A je to něco, co mě podporuje, že skutečně je to oblast lidské činnosti, kde Britové něco mohou nabídnout. A tradičně my občanem si toho tolik nevážíme, ale nakonec byla ta železnice přes vlastně Lemaňský průliv a možná, že tohleto nám pomohlo se přestat schazovat a uvědomit si, že nakonec nejsme tak špatní a že něco na mezinárodní aréně můžeme nabídnout. A je vždy důležité, abychom si to uvědomili a kdykoliv Britové říkají naučte se a poučte se od nás, tak většinou to je proto, že už se tím zabýváme déle a že se můžete poučit z našich vlastních chyb. Ale už jsem hovořil příliš dlouho. Věřím, že dnes budete mít příležitost získat zkušenosti od britských expertů. Doufám také, že to partnerství bude trvající, dlouhodobé a že my se něco dovíme od vás, protože k dokonalosti máme daleko a skutečně si vážíme české tradice v oblasti technických oborů a doufám, že dlouhodobě, ale to už nezažiju a neuvidím, že skutečně se podaří vyřešit
problémy, které se týkají infrastruktury. A já jsem zde v České republice už 6 týdnů a už jsem se potkal se spoustou lidí a skutečně na mě velký dojem udělalo to, kolik lidí z biznisu si uvědomuje, že skutečně tady infrastruktura chybí, ať už se jedná o silnice, železnice či optické sítě a možná, že nám se podaří trošičku ten rozvoj uspíšit. Děkuji vám za pozornost.